Takže čusy pro vás nový tentokrát z Minecraftu a to minulý video mělo za jeden den 4 lajky. Je to neskutečný, už to takhle pokračovalo už u 3 videí. No a tak. Nazdar! Lidi, Já jsem Gaun Games vás vítá. A jsme s kamarádama venku. No. A my tu hrajeme, dneska bude part venkovní, veď mistře. No, já nejsem mistr. No, seš v Minecraftu, koukejte. Našli jsme Bobušo. No ty jo, nech toho, jo, nebo tady někomu uděláš moc hry na GTA 5, jo, pánové dámy. Jak můžete slyšet? Tak. Teď tady nějaký Ježišmarja. Aha. Dobrá jeskyně. Dobrý den. Jeskyně je docela dobrá. No. Mám tady. Minecraft. No, no, doufám. Jdeme těšit. Au. Ovce. Kamarád hnedka na začátku našel uhlí a místo, aby dostal maso a vlnu, tak on si prvně vytěžil to železo a ono mu jako mě to divili, protože on ani jako jestli to pekl dřevem, tak ale je noob. To je vystudementi. Nic, kogo. Já mu dal 10 odběrů z mých kanálů. Kanárů. Já mám taky YouTube. Ty ještě nemáš. Jo, ty to jsi já mám YouTuber. Gaun Games. Velký G. Gaun Games, pánové dámy. Ale ještě není YouTuber, ještě tam nemá videa. Jedno video, pánové dámy. No jedno. Video. No jedno. A vážně skvělý. Já jsem tam hrozně potichý, tak se vážně omlouvám, jak jsem to říkal v jednom videu. Ping. Do prdí. Čic. Ping. No, mistře. To je mistr Minecraftu. Já to nenatočil ještě ani jedno video. No právě. On nemá tu aplikaci, blbej. Jo. On je línej strašně. On je línej si stáhnout tu aplikaci, to je taky. To ani nejde. Tvé děti musí jít. Na to nefunguje. Musí. Na Apple nefunguje. No Apple je blbej. Napište do komentářů, že Apple je blbej. Apple je nejhorší na světě. Ne asi. Druhý je smartphone. Protože Apple, to je úplně jako, tam si stáhnete 2 hry a máte to To je lepší ten iPhone. Nikdo sem jde. iPhone je úplně stejný, takže. Stejný Miloš Zeman. Ale iPhone, Bobek. To je násračka. větší je ten tvůj Apple. A co můj telefon, máš ho taky rád? To je větší sračka. No Já vám právě. taky natočím nějaký party, protože tato aplikace mi musí poslat šáraj. Já za chvíli jdu domů, pošle mi tu aplikaci a hned natočíme venku video. Koukněte se na můj kanál. Gaun Games. Já vím, že jim to dáš do popisku. Asi no. Já mu prostě na ten telefon laser. Mně to je jedno. Ty boga, on to nefunguje. Tady místo na Minecraft vám něco řekne o Minecraftu. Minecraft. Minecraft, vadí vám něco na Minecraft. Já vím. Ty What the fuck? Minecraft. Mám postel hnedka ze začátku. Já jsem totiž selfie bitch. Puknej se, vyštádí ode mě pryč. Bom. Pardon. Mě to ujelo. A já jsem to video už viděl. Protože on je rekordér. Krkání. Tuto aplikaci si dejte do popisku videa, mistře. Hele, já jsem to video už viděl. Já taky, že Jaký? tam krkám. To tohle, mistře. No vy, ale já ne. Je to moje video, tak toto. Jste takový profíci, ne? No to teda jo. No ty jo, ale on ne. Petr ne. Ten vůbec. Ten je takový noob natáčení. On je línej i natáčet, ty vole. No a já ne.
já aspoň překonám ty minuty a nejsem takový lenoch jak ty. Lenochulína. Protože tady chodí lidi, panuje No dámy, co? a on si tady řve, Vogo, ta paní se už chtěla. No a co, ať se Hej, lekne. jak dáváš ty Ať obrázky dostane na šok. YouTube? Co? Jak jako ten dáváš ty obrázky na to video, na začátku videa, jak tam dáváš třeba obrázek? To nedáváš. To se ti dá samo. Myslím. Vlastně. No asi jo. Ty jsi tam ten telefon nedal No v tom videu? Vlastně to. Ryder taky tam dělal ty obrázky. No nevím. No jak to děláš, mistře? No já to nedělám. No, mě to vybere nějaký obrázek. Normálně skvělý mistr v Minecraftu. Já bych ten dělal si postavil. No spíš on Petr. Ale on je takovej noob, že to, že on je línej natočit to. Minecraft. A Minecraft. ne Patrika Show. Znáš Patrika, oni se ve školce porvali. Jo, úplně do krve a Poslední já den. vyhrál. Násy. To bylo úplně get track. Get right. Takový fucking bitch. Pe. Všude Jak se toto video bude jmenovat, mistře? Já se na vás sedím. dobrodružství v Minecraftu. Mistr Petr, teda mistr Minecraftu, jsou skvělý. Umím natáčet, nejsem žádný noob. A Patrik je noob. Najdem si samozřejmě, nevím počkej. Já mu dal ty 10 odběrů z mých všech kanálů. Teda, no prostě účtu. A změním si jméno, protože nějaký... Já jsem Patrik CZ. Paťáci, Ne, nemenuješ se Patrik Průša. No, a jo, vlastně na tom jo. Ale budu se jmenovat Patrik CZ. Supravý, protože já bych si dělal už CZ, protože všichni mají CZ. Takže je CZ. CZ. CZ radši. Ne. Pane dámy, ten je nejlepší noob na světě. CZE. Kolik toto bude trvat minut, mistře? Nevím. 900 milionů. Hodinu? Děláš si srandu, půl hodiny nejvíc. Do čtvrt. Sven, ne, vypadni, my natáčíme. Na YouTube. Koukej se To na není Patrik pro Průša. tebe. To není pro tebe. No je, Patrik Průšek, už se na jeho kanále, dej mu odběr. Nazdar. Ty mu dej taky odběr. Cože? No ty tak. No jasně, na Patrik Průša. No, on zná, vole. Dal jsi tam jeden dislike? No tak to jsi nedal. Nedal jsi. Dislike tam už nemá žádný. No právě. A lajky tam mám 4 od svých kamarádů. No já mu dal 10 Ty ne. lajků na všechny Ty na. Já jsem včera, já jsem si schválně na tebe zkusil pokouknout, mám tam tvůj kanál, slyším mistra pana a teď ty chceš být vyvedu, tak promluv. Když tak, to mi tam dali kamarádi ze třídy, a ne ty. Kdo? Ty neznáš. Já tě- Ondra Nová. já tě Jo, to vlastně. znám, že Ondru jsem Nováka to znáš? Ondru Nováka Jo, znáš, a tomu ne? jsem ti já dal odběry a to nelžeš. Nedal jsi. No to včera, Nedali. no to teda dal, přímo jsem ti ten lajčík jeden dal, ne 10. Napište, jestli mi to dal nebo ne. Jak to můžou vědět? No tak přece tam mám 4 od svých kamarádů. Jestli vyjmenuji je A u jakého videa To je vůbec jsem ti Filip. to dával? Filip U jednoho videa. Druhou. Já vím, u pár Filip Šimůnek. Horor hra part 2. Jo, Toto jsem horor ti tam dal part tvůj, 1. no. Ne, to jsem ti nedal like, ale u toho To? druhého. Takže Filip Šimůnek, Sofie Pokošová, Ondra Novák a Petr. Petr, mistře, dej mu dislike, je ti sranda. To pán viděj, jak mu tam dávají. Ne, kecám. To bude hlavně, toto video bude světová jednička. Jako Djokovic Novák v tenisu. No, Já nesnáším Mario tenis. Mario. Ty jo, víš co? Já nesnáším hokej, fotbal. Já nemám rád hokej. Já taky ne. A fotbal máš rád? No. No tak tyjo, to... Trošinku. Tak to jsem tady s panem. No a já si jdu dělat baráka. Ale Jak si mě- udělám barák, tak bych... Ale Tak mě, by to pánové, bylo dámy, konec. očekávejte, v Robloxu si někdy natačíme na YouTube Mm. The A nebo Before the Down. A nebo tévko. A No. budem si povídat přes to. Přes, víš co? Přes WhatsApp. Ale já myslím, jako u tebe doma, až někdy budu zase Jo. spát. Jo no. Já se těším, až tě zradím.
Cože? Ty budeš nahoře, ne, Ne, já myslím jako... někdy v i přes Robloxu. WhatsApp. A nejlepší je Roblox, Kert 007. Ten banáček můj je na internetu, jak se tam dostal před 5 dna. No, Hexy. No hekři, no ale mě to nevadí. Jo. Jako mě to je superový. Mě se... Ježimaria, já soule, kamaráda. Ahoj. Jo, no. Jo, Ahoj. Teče vody, aha. Už vím, proč. Ping, pong. Máš tam ten můj ten Ty, já pluju za ním. na tom Robloxu. Petr Hovno, už už ne kamarádi, já to vím. Petr Hovno. To já se takhle. A ještě Jak si hraje můžu Kubako. dneska zahrát? Když máš zarách. Ty máte záda, kolem. Ne, ty. Já. No. Já už nemám, já dostanu dneska. Tak mi zavolej. Přežij, jak ti mám do prdele zavolat. Přes WhatsApp. Kdy? No, Já, dnes... ale to já potřebuji jedině k tobě, protože já nebudu jako idiot točit teda. Přes WhatsApp, přes Skype jedině. protože tam Yes, můžem dát. jo. Video za chvíli končí. Přesně, tady v to. Víte, jak jsem jasnovědě třeba uhát úplně všechno. Ty to sbírej, ty to mistry. Tak. Ne, nebudeš se na moc místo. No, teď přijela. Super, já se k tebe připojím. Jo, víš, Kert 007. Taková jako, nemám nohu, mám takovou lehu, ještě takovou Šmejde. lidi. Tady je někde už něco panu domu. Víš co, mistře? Dej to na YouTube a končíme. No. Druhý pár bude na tomhle světě. V prdeli na věži, kde se jdou papeži. A dívám něco? Gown Games, pamatujte, dejte mi okamžitě 100 milionů odběratelů chci. Nasrat. Hej, tebe jsem se neptá, jsem se ptal lidí, jaký mě odebírají. Mám tam teprve 3 odběry. Já mám Odběratele. 3 taky. Jdem, a jo. Já mu dal jeden, víš? Jeden jsem mu Ty dal. o něm ani o mém YouTube nevíš. Vím. Ale Nelži aspoň. ty, Já nebo kdo? Ty jsi On. mu dal like, víš? Teda odběr. Ne. On tam nemá žádný video. Patriku, Ale víš. já stejně. Patriku, víš. Dobrý den. Patriku ví, ale O, nazdar. ty o mém nemůžeš. Bude nový video na YouTube, jen můžeš říct ahoj. Dělej, natáčíme na YouTube. Ahoj, on má takovou aplikaci vynikající a jako Aha. youtubeři, on už natáčí jako youtuber. Tak dělej, pozdrav lidi. Nazdar. Vidíte, jak je ožralý, jako ožralý, tady řekne nazdar. On není schopný říct ahoj. Pati. Dobrý den, jo? Špatný. den. Nevím, co mu jebe. Hnusnej den. Chlupatej den. A dejte Patrici, jo. No, tady bude střih, dokud nenajdu barák.